Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Tahák. A tentokrát se podíváme na povolání z Dějnička 5. Hraničář. Je to povolání, ve kterém můžete bojovat na blízko se dvěma zbraněma, střílet s lukem, ale také používat přírodní magii léčitelství nebo dokonce stopovat monstra a lovit je v divočině. Mezi povoláníma patří rozhodně k těm oblíbenějším, přestože tam jsou nějaké kontroverze ohledně vyváženosti pravidel, ale každopádně naprostým archetypem hraničáře je samozřejmě jedna z nejoblíbenějších postav fantasy světu všeobecně a to je Aragorn z Pána prstenu. Ale pokud se chcete inspirovat u nějakých dalších hraničářů, tak Aragorn samozřejmě není jediným, kdo reprezentuje tenhle archetyp v moderní popkultuře, ať už se týká filmů, seriálů, knížek nebo třeba počítačových her a komiksů. Kromě Aragorna tak je jednou z nejznámějších postav, která má povolání hraničář oficiálně, tak je postava Drist do ur Den ze série Forgotten Realms od R.A. Salvatoreho, což je vynikající příklad typického D&D hraničáře. Podíváme se třeba i do současné doby. Pokud byste chtěli vidět z počítačových her hraničáře v dnešní době, pak si myslím, že nová trilogie Lara Croft Tom Prider je rozhodně takový moderní hraničář. Ze hry o trůny může být postavou hraničáře například Jon Snow. A pokud se budeme zabývat stopováním a lovem monster, pak rozhodně by mezi hraničáře mohl zapadat i Geralt z Rivy je hlavní hrdina série o zaklínači. Pokud by vás zajímali, který rasy jsou vhodné pro hraničáře, tak samozřejmě člověk je rasa, která je taková multifunkční, takže určitě nic neskazíte, pokud budete hrát za člověka. Dalším typickým představitelem hraničářů může být elf, taky taková celkem klasická kombinace. Rozhodně nepodporuju nějaký power gaming a rvaní co největších čísel, abyste měli co největší damage a všechno prostě nabůstěný a namaxovaný, co nejvíc to jde. Ale pokud by vás zajímalo, který vlastnosti rozhodně stojí za to nezanedbat u hraničáře, tak v první řadě to bude pravděpodobně obratnost. Přece jenom na obratnost máte zbraně na dálku, ale i třeba ty lehký na blízko, takže se v boji rozhodně budete dobře orientovat s obratnost a budete mít třeba i vysokou iniciativu, což znamená, že v souboji budete útočit mezi prvníma a budete mít možnost jako něco dělat a reagovat dřív než ty ostatní. Co se týká těch dalších, tak tady to může být tak jako na půl. Částečně to může být moudrost, pokud Chcete zaměřit na magii, to je do magie, příklady třeba vnímání, co se týká nějakého stopování a přežívání v přírodě a podobně, tak ta moudrost se tam může hodit, a nebo druhou další volbou může být odolnost. Za prvé, abyste něco vydrželi, bude vám to zvedat životy, ale taky třeba kvůli magii, protože spousta hraničářských kouzel vyžaduje soustředění a ve chvíli, kdybyste dostali nějaký zásah, tak si házíte záchrany hod na odolnost, jestli jste neporušili vaše soustředění. Takže vyšší odolnost bude rozhodně dobrá. No a pokud byste všechny ty tyhle tři měli už trošku nahoře a přemýšleli, co dál, tak síla je varianta, kterou můžete jít měrem k atletice a inteligence je varianta, kterou můžete jít v případě nějaký přírody, pátrání a podobných dovedností. Podle toho, kam chcete svýho hraničáře směřovat, protože všeobecně hraničáře jsou multifunkční a záleží na vás, jaký archetyp z něj chcete vytvořit. Každopádně charisma to tady odnáší a pravděpodobně bude až poslední vlastností, kterou byste se měli u hraničáře zabývat. Co se týká životů, tak samozřejmě K10 je kostka, kterou si házíte na životy u hraničáře. Jsou tu i jeho kostky obnovy, který si pak můžete doplňovat životy po krátkém odpočinku. A to z něj dělá celkem solidního bojovníka, protože víc než K-10 už je jenom K-12 a tu v D&D má pouze barbar. Takže hraničář se, co se týká životů, řadí směle vedle bojovníků, paladinů a dalších fighterů z první linie. S tím taky souvisejí zbraně, protože hraničář ovládá úplně všechny zbraně, které jsou v pravidlech, jak ty běžné, tak ty vojenský. A co se týká zbrojí, tak taky ovládá skoro všechno, jak lehký, tak i střední zbroje, což je důležitý a dokonce i štít. Nikdo nepředpokládá, že by hraničář běhal v plátový zbroji, takže těžký zbroje vám určitě chybět nebudou, navíc by vám škodili v rámci nenápadnosti, ale to, že zvládnete i se středníma zbrojema, máte životy K10 a jste schopný jako celkem solidně bojovat jak na dálku, tak na blízko, tak to rozhodně z hraničáře dělá platného bojovníka, třeba i v první linii. Pokud je o záchranný hody, tak tady se nabízí síla a obratnost. U ty síly nejsem si úplně jistý, to je záchranný hod, který se tak často nevyužije, takže ten až tak moc platný asi nebude, ale obratnost je rozhodně důležitá vlastnost, takže záchranný hody na obratnost, který vám pomůžou proti pastem, proti různým kouzlům s nějakým plošným účinkem a podobně, to si myslím, že využijete docela dost. Co se je týká jeho dovedností, tak si vybíráte dokonce tři, což je bonus, spousta povolání si vybírá pouze dvě, a vy si můžete vybrat buď atletiku, pokud chcete mít nějaký toho sportovce, nenápadnost, pokud chcete nějakého toho průvodce divočinou, který se bude pohybovat nějak maskovaně. Ovládání zvířat, to je zase pro někoho, kdo by chtěl mít třeba nějaký ty zvířata kolem sebe a trošku víc s nima pracovat. A potom takový ty pátrání, přežití, příroda, vhled a vnímání, což je něco, co se při pohybu nejen divočinou určitě může hodit. Pokud by vás zajímalo, jaký odbornosti, pokud na ně teda hrajete, by se mohli hodit k hraničářovi, tak záleží samozřejmě na tom, kterým směrem ho chcete výst. jestli jako bojovníka na dálku, bojovníka na blízko, anebo spíš nějakého toho třeba třeba léčitele družiny a více zaměřit na magii. Ale co se týká té střelby na dálku, tak rozhodně ostrostřelec je výborná odbornost a zároveň s kým třeba expert na kuše. Ve chvíli, to ještě začnete mezi sebou kombinovat, tak to vůbec bude docela zajímavá a velký zranění udílející postava. Při boji na blízko, tak se může hodit mistr se dvěma zbraněma, a rozhodně neuškodí ani bdělý ochránce, který vám dává plus 5 v iniciativě, takže skutečně budete moci reagovat poměrně rychle v každém souboji. Potom tam může být třeba i houževnatec, pokud ho zaměříte na odolnost, abyste opět měli víc životů a abyste byli silnější v těch záchranných hodech při prolomení soustředění. A další podle směřování hraničáře může být třeba léčitel a nebo dokonce průzkumník jeskyní. Když se podíváme na schopnosti hraničáře, tak hnedka první úroveň vám dává dvě a to je úhlavní nepřítel a průzkumník přírody. U obou dvou doporučuju, a to velmi důrazně, abyste si popovídali s vaším průvodcem hrou, vaším vypravěčem, PJem, pánem jeskyně, jak tomu říkáte, abyste věděli, o co vlastně v tom dobrodružství, který se chystáte hrát nebo v celý kampaní půjde. Protože úhlavní nepřítel vám dává šanci vybrat si jednoho z nepřátel, jeden typ obři, draci nebo nemrtví a tak podobně a máte tam nějaký bonusy a průzkumník přírody vám dává šanci zvolit si nějaký terén, ve kterém máte nějaký bonusy a výhody. Ovšem samozřejmě by bylo blbý, kdybyste si u, u, hlavního nepřítele vybrali například nemrtvý a u terénu byste si vybrali poušť a pak by se celý dobrodružství odehrávalo jako souboj proti drakům a plazům někde v džungli. Tudíž vlastně obě dvě schopnosti z první úrovně byste absolutně nevyužili. Takže je dobrý si tady skutečně popovídat s PJem a zjistit, co budete hrát za kampaň, kde se odehrává a tomu přizpůsobit vaši volbu na ty první. Úrovni. Pokud například, když se budeme držet kampaní z D&D 5. edice, budete hrát Storm King Thunder, tak se rozhodně jako úhlavní nepřítel hoděj obři, pokud budete hrát tyraný draků, tak draci a pokud byste se vydali do Ravenloftu a hráli strádevo prokletí, tak nemrtví budou určitě dobrá volba. Kromě toho docela doporučuji mrknout se na schopnosti v příručce Taša, protože tam je jiná varianta úhlavního nepřítele, která si myslím, že je rozhodně lepší a rozhodně užitečnější, protože se nemusí Zaměřit jenom na jednoho po celou dobu vaší kampaně a po celou kariéru vašeho hraničáře, ale vždycky při nějakém zásahu si volíte svého úhlavního nepřítele. Tím pádem je to trošku variabilnější a není potřeba tolik dopředu řešit, v jakém prostředí a proti jakým nepřátelům budete hrát vašeho hraničáře od první do 20. úrovně. Na druhý úrovni potom máte bojový styl který samozřejmě opět záleží na tom, jakým si chcete vést vašeho hraničáře. Na pátý úrovni potom dostanete útok navíc, potom dál se vlastně zlepšou spíš věci, jako je nějaký pohyb terénem, maskování. Později na 18. úrovni dostanete nějaký bonusy proti někomu, koho nevidíte. Teprve na 20. úrovni tam je nějaký další bonus proti úhlavnímu nepříteli, takže asi nic, co by bylo potřeba rozebírat v tomhle videu. Na těchto úrovních už budete toho hraničáře znát velmi dobře, ale ty první dvě, tři, čtyři úrovně jsou opravdu důležité, abyste si ho dobře postavili aby vás skutečně bavil a je dobrý vědět, jestli má být bojovník na blízko, na dálku, nebo kouzelník, nebo léčitel, nebo průzkumník a jako takovýho ho stavět. Když budete mít od každého něco, tak vlastně ve výsledku nebude úplně dobrý v ničem. Kouzla, který se hodí ke hraničáři, který jsou užitečný a praktický, tak myslím si, že lovcova kořist je rozhodně záležitost, kterou byste měli mít ve svém arzenálu. Potom se můžete podívat na vyvolej zvířata a veš ještě vyvolej lesní bytosti, čím se dá taky pěkně pracovat. No a ve chvíli, kdy máte v hraničáře stavenýho pro útoky na dálku, tak rychlý toulet je rozhodně dobrý kouzlo. Sesílá se jako bonusová akce a máte dva hody na útok. Což pokud to skombinujete s vaším klasickým útokem jako akci a ještě navíc třeba s útokem navíc na pátý úrovni, který jste získali, tak můžete mít v jednom tahu až čtyři útoky na dálku lukem nebo kuší. Dávajte si pozor na jednu věc, protože rychlý toulec se sesílá jako bonusová akce a zároveň používá bonusovou akci, abyste vystřelili dvakrát, tak to nemůžete udělat obojí v jednom kole. To znamená, v jednom kole vyvoláte jako bonusovou akci kouzlo rychlý toulec a teprve v dalším kole přijete znova na řadu, tak můžete použít tohle kouzlo rychlý toulec a pomocí něj dvakrát zaútočit. Když se podíváme na kouzla, které jsou takzvaný kontrola bojiště, battlefield Control, tak rozhodně dobrý je růst rostlin, potom ještě trny. Když to zkombinujete dohromady, necháte vyrůst rostliny a ještě tam nasázíte trny, tak to může dát poměrně slušný zranění každému, kdo se tímhle pokusí projít. A vy to můžete kombinovat ještě například s kouzlem volnost, který se šlete na nebo na někoho ze svojí družiny, aby on se těma rostlinama prodíral mnohem jednodušeji a s nás. Pokud zamíříte směrem k léčiteli, tak zhoj zranění a nižší navrácení jsou kouzla, které v arzenálu by neměly rozhodně chybět. Potom co se týká nějakých takových všeobecných užitečných kouzel, tak to může být dlouhokrok, který zlepšuje vaši rychlost, a nebo projít stop, pokud byste se chtěli infiltrovat nenápadně, dostat někam, kde by o vás neměli vědět. Důležitý dá informace v Taše. Pokud tu příručku nemáte, tak rozhodně doporučuji, abyste se do ní aspoň podívali nebo našli si v nějaký PDF v formě, protože Taša přidala několik kouzel, který původně patřili druidům i hraničářům. V základní příručce nejsou u hraničáře tudíž je nemáte k dispozici, ale pokud se s Pidgeem domluvíte, že hrajete i podle taši, tak máte kouzla, který by se vám mohly hodit. Je to zapletení, podpora a je to zlepší vlastnost. Tyhle tři kouzla taša, nejenom tyhle, ale tyhle bych doporučil hraničářovi, tak taša přidala do seznamu hraničářských kouzel, takže bych doporučil se na ně podívat. Když už jsme u taši, tak se mrkneme i na Xanatara, druhá rozšiřující příručka, která nepřidala žádný kouzla k hraničáři z základní příručky, ale přidala několik nových kouzel hraničářských. Takže odolej živlům je jedno z kouzel, který stojí za to, abyste se na něj podívali. A pak třeba zefíru v úder, kde bez příležitostných útoků se můžete pohybovat a navíc dáváte ještě demič navíc. Co se týká hraničáře a jeho podoboru, tak se nazývají archetypy a v základní příručce se najdete dva. Lovce a pána zvířat. Lovec je archetyp, který je v podstatě stavěný jako brutální fighter, prostě bojovník a na každý úrovni, kdy získává nějaký nový schopnosti hraničář, tenhle obor, tak má na výběr z několika možností, které dávají různé výhody, nebo zvyšují zranění, nebo posilují útok. Takže skutečně jako lovce budujete hraničáře, bojovníka, primárně na blízko, ale jde to právě podobně nakombinovat i s kým na a se vším, co jsme si předtím řekli, těm různým ostrostřelcům a tak dále. Pán zvířat je potom hraničář, který získává zvířecího společníka. Tenhle zvířecí společník mu pomáhá a postupně se na úrovních zlepšuje. Takže pokud vás víc láká hraničář, který se skutečně zabývá zvířatama, pán zvířat bude ideální. A z různých dovedností potom my ty nebojový, což znamená při výběru například ovládání zvířat, příroda a podobně. K tomu třeba nějakou magii, to vyvolání zvířat, vyvolání lesních tvorů, prostě nakombinovat to s těma prvkama. Co se týká Xanatara, příručky sanatar tak tam máte tři nové obory. Jedním je stínový stopař, což je takový kombo hraničáře a nějakýho asasína by se možná dalo říct, protože stínový stopař je zaměřený na ukrývání, na vidění ve tmě a na útoky ze zálohy. Takže je to skutečně takový vražedný hraničář pohybující se ve stínech, což si myslím, že může být Cool. Pak tam máme světoběžníka, který je zaměřený na hledání portálů a cestování do jiných sfér. Dokáže se chvíli i teleportovat mezi útokama přes eterickou sféru. Je to prostě takový nadpozemský hraničář, který využívá těchto možností dostat se do jiných sfér. Nevím, jak hodně se s ním dá dobře pracovat třeba na těch nízkých úrovních, ale pokud hrajete nějaký kampaně, kde s cizíma sférama existence, s různýma astrálníma sférama pracujete, tak si myslím, že to může být docela dobrá volba. A pak je tady zabiják netvorů, což je hraničář, který je vyloženě uspůsobený na lov nebezpečných kořisti a tím se vracíme zpátky k inspiraci, o který jsem mluvil a to je Geralt z Rivie. Takže pokud chcete hrát někoho jako Geralt zaklínače, takže hraničář, který skutečně jako zjišťuje o těch zvířatech něco, hledá jejich slabiny, jejich silné stránky, dokáže je dobře stopovat, prostě je to takový ten, co se vydá na lov upírů, strik, mantikor a tak dále, tak sanatar a hraničář a jeho obor zabiják netvorů. No a zmínili jsme tašu a v ní samozřejmě najdeme kromě těch nových kouzel taky dva nový obory pro hraničáře. Jeden je strážce roje, což je v podstatě hodně podobný tomu zvířecímu společníkovi, o kterém jsme se bavili předtím, akorát tentokrát tím společníkem je roj hmyzu a dává vám možnost létat, nějakou Odolnost na zranění a trošku vám přidává i nějakou magii. Takže to je takový hraničář, který jako svého zvířecího společníka prostě tahá e, nějaký hejno hmyzu, mouchy, čely, vosy, něco takového. A druhým oborem je tady výlý Tulák, což je hraničář, který se toulá výlý divočinou nebo ve výlý divočině získal své dovednosti a je protchnutý takovým tím nadpozemskou atmosférou, nadpozemským charisma. Od Víl, takže má nějaký lepší charisma, má, může si házet při přesvědčování a při těch hodech, který zahrnují charisma, má výhody proti očarování a zmámení. Díky Víli divočně zvládá i mlžný krok a podobně. Takže je to takový ten vílý hraničář, takový éterický, nadpozemský, hezký, dobře, hezky se vyjadřující takový pohádkový možná je to slovo, který hledám. A kromě těchto klasických rozšiřujících příruček jako je jak Sanatar a Taša, tak můžete získat ještě další obor hraničáře a to pokud se podíváte do příručky Fizban Treasury of Dragons, tak tady najdete hraničáře a jeho obor Dračí stráž a je to v podstatě další varianta toho zvířecího společníka, akorát tentokrát to je Drake, taková nižší forma draka, není to vyloženě drak jako takovej, ale je to takový ještěro drak a ten vám s úrovněma roste a sílí, má to je jako svého společníka, pomocníka, má tam nějaký svoje bonusy, má svoje útoky a tak dále. Takže pokud by vás lákal zvířecí společník, ale než nějaký pes nebo medvěd nebo něco takového vás láká drak, tak je rozhodně zajímavá volba podívat se do tyhle příručky Fisban, táhnout si ho tam do tenhle obor dračí stráž. No a blížíme se na závěr taháku a jako vždycky tady máme nějaký rady pro roleplay, aby zde věděli, jak vašeho hraničáře hrát, nebo ani ne tak hrát, jako jak spíš s ním pracovat s ty roleplayové stránky. Je úplně jedno, jestli bude na dálku, na blízko, je jedno, jestli bude sesílat magii, jestli si vyberete takovou nebo makovou odbornost, ale to, jakou bude mít povahu, odkud vychází, jak bude reagovat na různé situace a akce, to je dobrý vědět a znát. Takže položte si různé otázky, a hledejte na ně odpovědi. Na některé můžete najít odpovědi už na první úrovni, když budete vašeho hraničáře budovat a na základě těch odpovědí už si můžete dokonce vybírat některé ty odbornosti nebo kouzla nebo nějaké schopnosti, které budete mít. A některé ty otázky můžete klidně nechat na později a hledat na ně odpovědi teprve v průběhu dobrodružství. Každopádně první věc by měla být, že byste měli vycházet nebo mohli vycházet z vašich voleb, který děláte na ty první úrovni, o kterých jsme se bavili před chvilkou. A to je ten oblíbený terén a váš úhlavní nepřítel. Pokud se budeme zabývat oblíbeným terénem, tak si položte otázku, jaký je váš vztah k přírodě. Je to místo, kde jste se narodili a je vaší přirozenou součástí? Žili jste celý dětství někde v přírodě? A nebo jste žili v civilizaci a příroda je pro vás útočiště, když jste třeba museli z civilizace utíct před někým nebo před něčím? Zmizeli jste do divočiny a je to pro vás úkryt. V takovém případě budete mít úplně jiný vztah k té přírodě, jestli je vaší součástí vodnarození a nebo jste tam museli utíct a možná i z donucení a možná se vám tam ani nelíbí. Další otázka. Jste civilizovaný člověk, který stopuje a proskoumává, ale jinak žije ve městě? Vy samozřejmě můžete hrát hraničáře, který normálně žije a bydlí ve městě, ale dělá průvodce, karavanám, dobrodruhům, městský stráži, a podobně a je najímanej, aby vždycky šel do divočiny, tam vyřešil nějaký ten úkol nebo pomohl ty skupině, se kterou zrovna spolupracuje, ale pak se rád vrací do města, kde má svoje pohodlí. No a nebo naopak, můžete být hraničář, který města nesnáší, nemá rád civilizaci, je mu tam nepříjemně, nemůže ani usnout někde pod střechou a musí zůstávat venku v lese, pát na trávě, pod hvězdama a tak podobně. Další otázka, co se týká vašeho terénu, tak třeba jestli, nebo vašeho terénu ne vyloženě, ale vašeho vztahu k přírodě, tak Jste dobyvatel anebo tu přírodu chráníte před ostatníma? Dobyvatel znamená, že skutečně jakoby proskoumáváte, hledáte, snažíte se objevit nový kraje a nový místa a jako ochránci zase opravdu dáváte pozor, aby lidi třeba z města nevykáceli celý ten hvost, který je kousek za hradbama. A... Snažíte se přírodu i zvířata chránit. Druhá volba na první úrovni je úhlavní nepřítel. Tady je samozřejmě důležitý položit si otázku nejenom kdo je váš nepřítel, jestli obři, nemrtvý nebo draci, ale důležité je položit si otázku, proč je tohle váš úhlavní nepřítel. Jsou to draci, takže seš třeba expert na lov draků a ne jako by, že by si nenáviděl, ale prostě je lovíš a pak prodáváš třeba částky jejich těl, zuby, drápy, šupiny, nějaký vnitřní orgány, na magii na elixíry. Je to pro vás prostě práce, ale vyloženě ne, jako ne máte žádný negativní vztah k drakům, že byste je nesnášeli. No a nebo naopak, například obři vyhladili celou tu vesnici, vyvraždili celou rodinu, takže se jim mstíte. Ale ten úhlavní nepřítel je pozůstatek nějaký tragický události, která se vám stala v minulosti a vy skutečně potom jako zuřivě vraždíte a zabíjíte a vyhledáváte aktivně obry, abyste je mohli likvidovat. Opět je úplně jiný přístup k vašemu úhlavnímu nepříteli, takže i tohle jsou dobrý otázky, na které si můžete hledat odpověď. No a potom je tady družina. Hraničář často bývá takový ten osamělý lovec v divočině a jeho spojení s družinou je rozhodně věc, která může vyvolat mnoho různých sociálních otázek. Takže jak se vůbec dostal do tyhle skupiny, do družiny? Najali tě třeba na průzkum a postupně se z vás stali kamarádi a ty s nima potom pokračeš i v dalších dobrodružstvích? A nebo třeba máte společný úkol někdo jiný vás najal na ten úkol a každý máte svoji vlastní roli. Najal bojovníka, kouzelníka, nějakého vědce, tebe třeba ten někdo další najal jako průvodce a jsi na stejný úrovni jako ta družina. Ne, že si tě najali oni. Znáte se už z minulosti, proč se s rozhod s nima vyrazit? A nebo třeba nejseš osamělej lovec. Třeba naopak tě samota děsí nebo štve a nechceš se sám touhle divočinou, jsi hodně civilizovaný a proto rád vyhledáš skupinu dalších lidí, který se s tebou do té divočiny vydají a ty si sehnal ty Ostatní, protože se zrovna chystáš proskoumat nějaký ruiny v dalekých horách a nechce se ti tam chodit samotnýmu. Zkrátka, těch možností, jak pojmout hraničáře, je spousta, takže doufám, že vám tenhle tahák aspoň trochu pomohl, abyste si utřídili myšlenky, abyste třeba měli přehled, co vás při hraní hraničáře všechno čeká, jaký máte možnosti vaší volby, na co si dát pozor, na co se zaměřit a s čím můžete pracovat. Pokud se vám to líbí, rozhodně můžete dát odběr sledovat na různých sociálních sítích. Pokud vám to pomáhá, tak jsem rád. Pokud máte jakýkoliv dotazí k hraničářovi, tak je samozřejmě nezapomeňte napsat dolů do komentářů. Pokusím se buď odpovědět v těch komentářích, nebo třeba někdy na Twitchi při streamu, a nebo v některým z dalších taháků. Díky moc, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.